Kapitána Tomáše Cihláře si obvykle bereme k rozhovoru, když prohrajeme. Bohužel dnes to byla poměrně vysoká porážka. Kapitáne, co k tomu říct? A ne, co k tomu říct, jo. Prostě první poločas, 3 střely na bránu, s ten 3 góly. Vaši chyba, prostě nevím. Není co k tomu říct, prostě katastrofa, tady ten zápas, jo. Když to vezmu ze zbrojovkou, nic. Pak jdem na Baník, jo, tam jsme schopni prostě s nima hrát vyrovnou partii, mít víc šancí, že jo, tak nebo takhle, a pak zase přijde mistrovské utkání, ve kterém už o něco jde a pak to dopadne takhle. Byl vám Kuba Kučera, David Štrombach, bylo to nějak poznat, nebo ty hráči, kteří je zastoupili, je nahradili, byť tedy asi celkově špatně? Neřekl bych, že špatně, prostě tam celkově týmově to bylo špatný. Jestli tam hraje ten nebo ten, že jo, na to nemůžeme, prostě ti vypadli, jsou tam další hráči, kteří nehráli, že jo, ty tam naskočili, ale celkově to bylo špatný, to není, jestli to je jeden nebo druhý, prostě celkově. Ty sám si tam bojoval z obrany, si lítal po čáře až málem do hostující šestnáctky. Snažil ses vyburcovat nějak mužstvo i třeba svým výkonem? Vyburcovat, že jo, prostě. Není mi to jedno, že jo, a když ten zápas, když to řeknu 4-0 prohráte, je ztracený, ale prostě furt, já, že jo, furt chci, a když to je ztracený bal nebo takhle, že jo, dotá, nebo to vyburcovat, že jo, tam, to už je těžký jako vyburcovat, že jo, když už prohráte 4-0, ještě pak, když už teda po poločase to je 3-0, něco chcete, a pak si dáme za vlastní gol, že jo, tyčovaný, kdy to, vlastně teď už to bylo fakt jenom o tom, kolik gol dostaneme, no, tak bych to asi řekl. Asi z jednou z těch klíčových postav hostu byl útočník Petráň, který tam měl ještě několik dalších příležitostí. Dostali jste třeba nějaké pokyny na jeho hlídání větší než na ostatní hráče? No, tak neřekl jich větší, že jo. Řekli jsme si, že je jako určitě nebezpečný. Vyměnili jsme si tam víc hráčů, kteří, na kterých oni staví tu hru, nebo takhle o Petráni jsme si taky řekli, že je nebezpečný, že je silný 16, že jo. Víte, řekneme si to a stejně je tam centr, ani ne nějaký nebezpečný, takhle a stejně se tam ten hráč dostane a dá nám gol, takže to je... Dalo by se, Tomáši, najít na tom zápase alespoň něco pozitivního? Vyhledal asi dlouho, no nevím. Že mi asi nic, ale co tam chcem, asi nic. Je to... Teď vás bude čekat utkání v Táborsku, které zatím samozřejmě nevíme, jak hraje v tomto kole, protože bude hrát až po nás, ale drží se v těch úplně spodních patrech tabulky. Díváte se už na to spodní patro, nebo pořád doufáte ve střed, či ještě lepší umístění? Na tu spodní tabulku, nebo na ty spodní místa se nedívám, že prostě mi nechci hrát na spodu, že to nechce žádný mančaft. Jsme prostě jdem zápas od zápasu, chcem každý vyhrát, jo, a prostě s takýma výkonama prostě budeme tam, kde jsme, no, jo, musíme, nevím, čím to změnit, když to vezmu se pán do tréninku, tak tam je každý Brazilec, jo, tam nám všechno vychází, a pak přes zápas a nejsme schopni si prostě nahrát 3 přihrávky za sebou nebo něco vymyslet, když to vezmu, kolikrát jsme za ten zápas ohrozili bránu, jo, to vezmu se zbrojovkou, ani jednou, teďka nevím, jednou, Max, možná, takže z toho jako a hrát, že budeme mít jednu šanci, dáme gol a na 1-0, to prostě to se taky nedá, že jo. Takže prostě musíme to v něčem změnit, nevím čím to změnit. Třeba v Českých Budějovicích na jihu Čech jste vyhráli, tak třeba se to v Táborsku také povede a odrazíme se trošičku od těch nepovedených zápasů, kdy jsme ani neskórovali, jak sam říkáš, těch šancí bylo málo na střelení branky. Tak třeba se to povede. Tak určitě budeme se prostě na to muset nějak připravit, že jo, i když tady ten zápas byl špatný, musíme to hodit za hlavu, musíme si to říct, co tam bylo špatně, proč to tak bylo a celý den dělat na tom, aby se to odstranilo a něco změnit, no a to už to prostě, co chcete změnit, jo? Nebo kdyby jsme věděli, že jo, proč to tak je, tak už to je dávno změnění, že jo, to je vždycky taková otázka, čím to je, no, ale prostě stojí, stálo to dneska za velký Kubovi a...